Dobrý den, já jsem Šadran a vítejte u další epizody z Hearthstone Heroes of Warcraft. A já jsem tu společně s Lozoubusem. Čau, análníci. Tak, a my jsme si říkali, že spíš probereme nějaký základy z tady toho Hearthstoneu. Opravdu? Ano, protože já jsem úplný like v tom této hře. Takže v podstatě tady ten díl bude věnovaný takovým dvou základním klasám. Což je pro mage, který se hraje na kontrol, a pro priesta, který se hraje na přelízání soupeře kartama. Takže my teď máme tady složený dva balíky, který možná ještě mohu ukázat. Který máme úplně stejný. V podstatě tady ten list karet já asi dám do popisku videa, aby si to kdokoliv mohl poskládat. A jsou to karty v podstatě, které má člověk, když se naloguje a udělá si nový charakter a začne tady to hrát. Tak a my s tím teď půjdeme pár zápasů, aby to bylo tak nějak jasný, jak tady to v podstatě funguje. Můžeš si vybrat úplně co chceš za klasu. Můžeme to tam rozjet. Začnu tou svojí, kterou jsem začínal, když jsem začínal. To je rozumný. Vybral jsem si tu Jainu. Jo, to je stejný. Každopádně poslouchejte Šadrana, co vám říká. Protože on ví, o čem mluví. To, co tam házím já, to je jenom takový... ne šílenství, ale... Dobrá, v tom případě můžu tě poprosit, jestli bys nestlumil zvuk, abych to neslyšel dvakrát. OK. Díky. Tak, a v podstatě o co jde v tom balíku, tak je vždycky kontrolovat pole, herní plochu, a nechat útočit miliony opakovaně do soupeře a tím v podstatě ho stáhnout na ty životy. A k tomu teda úplně perfektně slouží ta hero ability, kterou máme, která dává jeden damage navíc kamkoliv my zrovna potřebujeme. A to je takový základ, který my se asi budeme řídit. Tak, a jelikož já začínám hrát, a nemám na ruce nic, co bych mohl vyhodit, tak je to na tobě, pust se do mě. No vidíš to, já mám dokonce tři karty, co bych mohl zahrát, ale nezahraju ani jednu, protože bych do tebe akorát nadělal nějaký damage, který je jednorázový, takže si ty karty radši nechám a radši tím potom budu zabíjet ty miniony. No a jelikož já nemám opět na ruce, co bych mohl zahrát, tak ho jenom takhle trefím. Tím Fireblastem, Firebolem, Fireblast. Byl ničový damage, ty. No, tak nic jiného nemám, no. Vidíš to, že já bych udělal úplně to samý? Bych se asi nic neskazil, abych to tak viděl. Já bych teoreticky si mohl lízout nějaký karty nebo něco podobného, ale radši to nechám v okamžiku, kde se to bude víc hodit. No a teďka vlastně, já nevím, jestli se tě mám ptát, co mám dělat, ale já vlastně na ruce nemám nic, mám tady... Dělej, co už znáš hodný, a já to když tak stresám, anebo řeknu, že to bude dobrý tak. Takže okay. Já stejně taky nevím, co máš na ruce, takže podle toho v podstatě. Můžu dělat jedině toto. To je v pořádku, protože já na ploše nemám v podstatě, čím bych tě ohrožoval, takže máš časy a analýzat víc karet a potom reagovat na to, co já budu dělat. A co já budu dělat je v podstatě teď až tě uhrožu v nějakým třetím kole nějakou 3-6, která tě potenciálně zabije za 10 kol. No a jelikož a poněvadž abych teda vynesl tuhle tu kartu, ne? OK. No, teď nevím, jestli jsem to udělal správně, že jsem těšil do té karty, nebo jestli jsem tím měl jít do té Jainy, tím Fireblastem. No, já myslím, že ten Fireblast byl dobrý, možná, že bych trochu jinak zahrál ten Arcan. Myslím, úplně asi ideální by bylo mít Fireball v ruce a zrušit toho miniona. Nebo ideálně ještě postavit před toho miniona někoho, kdo ho dokáže zabít, což je třeba Titan.
který v podstatě teď by zastavil útok, který jde na tebe a potenciálně by zabil toho elementa, protože by si dali mezi sebou dvě rány a umřeli by. OK. Takže když udělám teďka tohle... To je správný. A vlastně nemám už manu, tak musím poslat dál. No a teď přichází teda okamžik, kdy já už mám nějaký miliony na poli a kdy já si můžu dovolit zabít ty tvoje spellama, který dělají damage a v podstatě opakovaně ti dávat damage do obliče. Teď v podstatě jsem udělal stejný damage, jako kdybych ti hodil ten fireball přímo do ksichtu. Což můžu udělat další kolo a potom další kolo a potom další kolo. No a teď jedině, co můžu udělat, nebo můžu. Je to jediná taková moje asi možnost. Tohle to ne. Tohle. A takhle na ovečku. Co ty na to? OK. A tu ovečku bych ti ještě jak nemohl zabít. Já dokonce si ji hodil na správnej cíl. Takže 3-5 je lepší než 3-4. I když ten Water Elemental začíná jako 3-6, tak teď už je na tom mnohem hůř. Tak, a vzhledem k tomu, že já mám pořád kontrolu nad pole, tak pořád můžu dělat ten opakovaný damage. No. No, co teď? Teď baboráť, no. Ideálně zabít všechno, co má na poli a vytáhnout si vlastního miliona. No a to já nemůžu, že? Ať je tady... Jedině tohle a tím jsem skončil, dva máňa. OK. Pořád to je dobrý, zranilo to jednoho miliona, zabil to druhýho miliona. Tady ten sice pořád dělá stejný damage jako fireball každý kolo, takže za dvě kola už budeš pomalu mrtvej. No to já jsem si, že budu úplně mrtvej. Ale aspoň víš v podstatě nějaký způsob, jakým já tě teď zabijím. V podstatě já mám teď hromadu možností, co můžu udělat. A vzhledem k tomu, že mě nic neohrožuje, tak asi mám čas dokonce si dovolit nic nehrát třeba, ale pro mě bude lepší si nalízet když tak nějaké odpovědi na potenciální tvoji hru dopředu. Takže si líznu víc karet, v procesu taky dostanu 2-4 na pole a nechám tě hrát. No, teď bych třeba potřeboval, že jo, nevím, ty anglický slovíčka. Mám tady toho slimáka, co to je, ten Acidic Swamp Ooze. Aha. Tam je Destroy You Opponent's Weapon. To je zbraň, kterou ani jeden z nás nehraje. No, takže dá se nějak poznat, že, ten, že ty tvoje karty má jako zbraně, to musí na tom obrázku být nakreslený, nebo je to někde poznačený, že... To by bylo hned vedle mýho hrdiny, by se objevila nějaká zbraň, která by byla zavřená v mém kole, otevřená v tvým kole. A byl by tam vlastně nějaký útok a nějaký použití. Úplně na druhé straně, kde je teď vlastně hero ability, tak by byla zbraň. Jo, to jsou takový ty sekery a tohle, jo? Jo. Sekery, kladiva, luky a takový. No okej, okay. To vypadalo jako dost solidní hra z tvý strany. Dva miniony, v podstatě přes který se nedostanu, aniž bych něco tady z toho neobětoval, nebo nějakým způsobem to nezranil tak, abys to mohl dorazit svoji hero ability, takže... A co já bych asi udělal je, že bych... Tady to udělal lovci. Potom bych asi spočítal damage, který mám na ruce a... Zjistil, že to je číslo 11. Že bych tě asi zabil. Konec hry. Jo. V podstatě jenom několik útoků od minionů a je to tam. No, takhle to vypadá, když hraje mistr. Jsou to basic karty v podstatě. Takhle to může hrát kdokoliv. A potom to je. Tak, já si vyberu teda ten druhý balík, ty si můžeš vybrat, co chceš. Tak já si ho mu schválně taky. OK. Tak, tady ten balík je teda dělaný na to, že si nalížeš karty
A že v podstatě budeš mít víc karet než soupeř a vyměňuješ ty karty, co jsou na poli, abys měl víc karet a využíváš tu hero ability, což je healování cíle, ať miniona nebo tebe, a tím v podstatě získáváš kontrolu nad polem a zase vyhráváš tím, že pošleš miniony na soupeře. Tak, já jsem teda teď měl horší otevření, takže jsem zahodil dvě karty, ale nechal jsem si jednu, která líže karty, takže je to v podstatě jako kdybych jenom vyplejtval tu manu. OK. Já k tomuhle řeknu jenom, že to byla těžká chyba. Jo. Jo, protože já jsem sice zraněný teďkon za dvě, ale v dalším kole si můžu healnout, takže je to jako kdybychom si vyměnili jednu za manu na dvě, ale to je pro tebe pořád dobrý. Ale kdyby si zabil tady toho raptora, tak ti nebude dělat každý kolo 3 damage. Schválně můžeme napočítat, kolik ten raptor udělá. Kdyby jsi ho zabil. Kdyby jsi ho zabil, udělá nula. Tak schválně. Tak hlavě nemám čím zabít, že jo? No, právě. No a teď co je lepší, když máš kartu, která vlastně, zase mám toho slimáka zeleného, nebo jestli si mám dát ten hero power, ten... Já jsem zbytečný, že jo, když nejsem To je zraněný. no, to nic v podstatě nedělá. Takže když tohle prostě vynesu, tak to prostě jenom vynesu. Jo, tak to bude úplně stejný jako můj Raptor, což myslím, že je v pořádku. Tak, a já teda mám tu samou kartu jako ty, která zabíjí tvýho slimáka a teď jsem ti právě udělal o jeden damage víc než ty mě. Takže je prostě lepší tu kartu použít Abys kontroloval pole v na podstatě. karty, co jsou na stole, jakoby. Jo. Nepoužívat to na toho hrdinu. Jsou tam sice nějaký specifický balík, jako třeba Facehunter, který se v podstatě zaměřuje jenom na tvůj obličej, ale většinou, když hráš kontrol balík, tak je lepší kontrolovat pole. A to je u většiny ostatních balíků v podstatě. OK, vidím tvýho Béra a zabiju ho rovnou svým raptorem, který mohl být potenciálně mrtvý, jenomže ještě pořád není, ještě pořád žije. A ještě ho schovám za tam. No, už teď nedělá 6 damage. Co teď, ty oba? No, ideálně získat kontrolu nad polem a nechat miliony útočit na mě místo toho, aby ty mi útočil na tebe. Já právě nic takového nemám. Mám už možná vynést tohle. To je celkem v pohodě. Teoreticky bys... Ať mi nezměníš v nějakou vovci nebo... Ale to nemáme. Já teď v podstatě a nemám nějakou veselější variantu, jak ti toho minula zabít. A čistě náhodou teda můžu takhle udělat z tady toho Bera 4-4, což by znamenalo, že když do ní zautočí, jak se vyměnějí. A nebo si potom můžu ještě líznout kartu a tady toho Bera hodit dva životy navíc a teď ho zabijím zadarmo, v podstatě. Jako i fikany. Protože já teď mám kontrolu nad polem, takže si můžu vybrat, kam ty damage půjdou, že jo? Takže já v podstatě rozhoduju nad tím, jak to tady bude vypadat, kdybych tady útočil jenom s tady tím raptorem do něj, tak na 100% umře. A proto se vyplatí mít kontrolu nad polem. Jsem ti asi dal karty zadarmo, že jak tak koukám. Tak trochu. Není to úplně to, co bych já dělal, protože... Takhle si můžu vzít toho klerika. A potom, abych se dostal z nějakého dosahu Holinovi, kterou vím, že oba v balíku máme, tak můžu pohýlovat vlastní miniony a ty tvoje zranit. A ten Raptor už nadělal další 3 damage. No ty vole, já si vůbec nemám karty, který bych...
Chybějí ti karty? No, mám furt samý jaký blbý. A proto se vyplatí vyměňovat jednu za dvě. Víš to? Třeba v tenhle okamžik vynášíš kartu, která by vůbec na tom poli nemusela být. Protože je to v podstatě jako když jsi dává kartu zadarmo. Což je právě ten Nurshah Cleric. Že já můžu udělat něco takového a moje karta tam zůstává, když to tvoje už je na onom světě. Tak a teď můžu tady pohýlovat Béra. To znamená, že tady ty dva teda se nezabije, ale vzhledem k tomu, že tohle je můj taunt, tak tě to nepustí k mým dalším minionům. Musím líznout kartu a vypadá to, že mám o 5 karet víc než ty, možná 6. No, vypadá to tak nějak, že to máš vyhraný, no. Jednoduše stačí kontrolovat pole v podstatě a vyměňovat jednu kartu za dvě nebo za tři nebo za čtyři a je to úplně super. No jak to, že by to tady nic nedalo, když jsem si ho healnul? To jako funguje jenom na taunty nebo co? Můžeš healovat jenom toho, kdo je zraněný. Když se podíváš na tady toho raptora, ten je zraněný, protože má a ty životy je to číslo červený. Minion, který má životy naplno, což znamená, že jich už nemůže mít víc, tak v podstatě má bílý nebo zelený životy. Jednoduše na poznání. OK. 10, 12. Já myslím, že mám potřebný damage ještě k tomu, abych tě zabil. Mám k tomu něco říkat? Byla rychlovka zase. No je. Že já třetí kolo, jestli chceš. Ale dostal jsem nějaký karty, hele. Jo, super. Jsme mohli možná upravit balíky. Jak se ty karty jmenujou? Jo, to by tam nesměl Shadran Cancelet Challenge. The Story a Minion with of Attack well, Shadow Ward Dead. Jo. Naši karta, která by teda normálně patřila do tohle balíku, jaký tam asi hodíme. OK, tak jo, tak zahodíme toho Ogra, 4-4 jednoho. Orge Magi, jo? Mhm, přesně tak. A zahodíme ještě Gnomiše Inventora. Jako jenom jednu kartu z těch dvou, nebo oba dva ty orgy? Jo, jednu od každého. Jako jednoho orka a jednoho Gnomiše. No. Tak, to je teda všechno. A kdyby si měl 10. level, tak bys tam určitě chtěl ještě jeden Mind Control místo toho druhého Gnomiše, a vzhledem k tomu, že to teďko není možný, tak je potřeba nadělat pár her a potom ono se ti to otevře. OK. A teď jsme teda měnili prísta, jo? Tak já se dám toho prísta, budu hrát. Jo, teď tam máme dvě nové karty. Ideálně k tomu by byl kompletní na začátku, v podstatě by to chtěl ještě udělat nějaký 4 levely, nebo 2 levely bych to asi tak viděl. A ten 10. je potom ten Mind Control, to je to poslední karta, která do něj patří. No a ty takhle vlastně jsem koukal, když koukám na tvoje videa, tak ty měníš vlastně karty, které jsou vysoký na manu, že jo? Jo, já ideálně hledám něco, co se dá hrát, buď to za jednu nebo za dvě many, a nebo když je něco dobrýho, já teď třeba mám Iron Fur Grizzlyho v ruce, ale zahodím ho, protože si nemyslím, že je moc dobrý. A ne za tři many. No a dostal jsem za jednu Nurshah Clerica, který bude mnohem lepší. OK. To je další chyba. Jo. Jo, vesměs tady ten Nurshah Cleric je hlavní důvod v podstatě, proč tady ten balík získává víc karet než ostatní. Protože on v podstatě, já když ho pohýlu nebo jakýhokoliv miliona, který je na poli, tak mě to dá kartu do ruky.
A tím, že si ho právě zranil, tak v podstatě jsi mě dal možnost ho pohýrovat. Já ho to nedokážu udělat, když má plný životy. Aha. Že já udělám něco takového a líznu si kartu. A přijde do ruky druhej, uje. Takže prostě ideálně ho zabít rovnou. Jo, ideálně nějaký Shadow Vault Pain. Je na něj úplně nejlepší, tomu nedává vůbec damage. Přesně tahle karta. Byla to ta správná? Jo. Dobrá práce na druhý pokus, ale je to tam. No a víš co, tohle jsou prostě věci, co člověk like jako já vůbec neví, no. Ještě když anglicky fakt umím jenom nadávat a... Jasný. To je v pořádku, to se pochytí. No, tak teď nevím. Třeba co já bych asi dělal v této situaci, že bych tam dal přesně takhle miniona, který má 3 damage, aby dokázal tady toho klerika sundat na jednu ránu. Takže já ho teď nemůžu poslat na něj, protože by umřel, takže se nezraňu, já si nemůžu lízat karty, díky. No a vyplatí se teďka, ještě mám ten coin, ty money, takže budu mít 2 money a dohýlovat se třeba sebe, nebo... Ne, to je zbytečný se hýlovat. Pokud máš nějakýho miniona ještě v ruce za 2 money... Nemám. Tak to já bych ukončil kolo. Ideálně chceš v podstatě... a mít co nejlepší situaci na poli, jako třeba když já sundám tady toho miniona, který ohrožuje mýho a dělám ti další 2 damage a udělám si vlastního, který ho dokáže líp ochránit, tak to je asi taková ideální situace, který chceš dosáhnout. Takže teoreticky, když tam teďka hodím tamta, tak tím nic neskazím. Jo, tak to je úplně ideální. Protože vlastně musíš jít první do něj, že jo? Jo. Pokud nebudeš mít kartu na ruce, který mi ho zničí, tak bych měl kolo vydržet. To je úplně perfektní, popravdě, protože já na to teďko nemám žádnou odpověď. Že jediný, co já budu dělat, že si tam hodím dalšího miniona a nechám tě hrát. Protože nechci, aby mě někdo umřel. Těžký přemýšlení. OK, to je další dobrý minion proti těm mým. Vyměňuje se a neumírá. Ideální situace. No a teď je lepší zaútočit na tebe, anebo na karty, který máš na poli, že jo, asi? Yep, je lepší to vyčistit pomalu, ideálně začít s tím Norsha Clericem, který je asi z nich nejsilnější, který potenciálně vynaliže naše karty. A tvýho minera to tak nezraní v podstatě, aby ho dokázal další z mých zabít na jednu ránu. Já bych si ten coin nechal ještě. Jo. Třeba se bude hodit v budoucnosti, co ty víš. Tak a co já budu dělat asi, že pošlu svý 2 miniony do tady toho Senjina. Mimochodem teď ten Senjin snět 3 mý miniony, takže je to jedna karta za 3, což myslím, že je celkem docela výhoda. To je přesně ten způsob, jakým tu hru chceš hrát. No, OK. Jedna karta za 1. To je správný. Ta moje byla o 3 money dražší. OK, tak já teď mám možnost tam honit toho Shieldmastu, tu 3-5 s tamtem. Který by asi se dokázal vynít za tohohle Magiho, ale i přes tu zkušenost, že jsem ztratil toho samého miniona kolo dopředu, tak ho tam pošlu znova, protože je pořád dobrý v této situaci. A nadělává pořád ten samý problém? Jo. Tak to je správný. Leda, že bych udělal takhle. OK. Je v pořádku. No a teď zase dilema, mám zaútočit na toho tvýho miniona na stole, anebo na priesta? Ideálně chceš zaútočit do mě. No. Takže mě bys hodně poslal, jak on jenom umře a ten můj zůstane naživu. A může pořád útočit.
Takhle ti v podstatě neumírá a když já se rozhodnu, že pošlem tady ty dva ogry do sebe, tak v podstatě v dalším kole, že znovu žije, má možnost nadělat další 4 damage, takže je to jako kdyby v podstatě nadělal 4 damage navíc. Což se nakonec počítá, protože chceš v konečném součtu zabít soupeře. Tak. Já se ale chce pohýlu, aby to vypadalo novým pole trochu radostnějc. Udělám tu samou výměnu jako ty samozřejmě, že tu se hodně vyplatí, zbyde mi mana, kterou taky využiju. Heal na mě, na miniona. A jsem zase zpátky v dobrý situaci, bych aspoň tak řekl. Sice teď v této situaci máme úplně stejný počet karet, 5 a 5, ale já mám dvě karty na poli, což mě dává tu výhodu. Takže když... budeš útočit těma kartama, že jo? I když mám mít životu, přesně tak. Já můžu udělat 10 damage za kolo. Že teoreticky, když... No, tím jsem skončil, tvá máňa. Stačí. To je pořád dostatečně silný, bych řekl. Já sice na to mám odpověď, ale ne úplně perfektní. Takže pořád je to, myslím, že pro tebe je celkem v pohodě. Teďko mám celkem velice zraněný ogra, který by určitě umíral proti něčemu, jako je Holy Smite. Úplně jednoduše. Který se napálil v druhém kole do mýho noša klerika. Dobrý tak. Popravdě. Takže co já bych mohl udělat je na něj takhle zautočit oboma. Oba by umřeli a to by to sežralo jen tu shield mastu. Další možnost asi by byla to rozumnější jednoho z nich pohýlovat. Aby neumíral při té ráně. A ještě rozumnější by bylo asi ho napumpovat, aby na jednu ránu dokázal toho tvýho vyřídit. To je asi úplně ideální situace. Teď bych asi mohl zahrát dalšího miniona, který ho mám v ruce, který by pohýloval mý miniony, ale pro mě je lepší teda, když mám 3 miniony max na poli, pokud to není nějaká situace, která si žádá víc minionů. Protože potom je to lepší proti kartám, který ti kradou miniony, když máš 4 a víc. Konkrétně. OK. A v této situaci to byl dobrý tak, protože ty dva životy na tom Darkskej healerovi by byly úplně zbytečný. Nic jiného mě nenapadá. Já myslím, že to stačí. Já sice... Tak teď už tě nezabiju, že jo? Sice se dokážu takhle vyhýlovat, takže... Ten Darkskej healer, co mám v ruce, jak v podstatě teď nemá žádnou práci, udělal jsem to já. A já pořád ho mám jako kartu, kterou můžu použít. Ale i tak nedokážu toho Yetiho pořád zabít, takže myslím, že to je celkem v pohodě. Je výborný. Je superový, to vypadá nadějně pro tebe, popravdě. A teď jsem to zase zazděl, ne? Určitě. No, já myslím, že to nebyla zase tak velká chyba. Já bych si teda pohýloval spíš toho Yetiho. No, já jsem si to myslel. Protože potom v dalším kole bys ho mohl pohýlovat znovu a měl by 5 života a tady ty dva by dohromady zabili mýho Yetiho, já bych s tím nic neudělal. Takže asi by to bylo lepší, no. Protože já mám teď skoro garantovaný kill na toho Yetiho, pokud si mi nic neuděláš. No, třeba heal. Jo, tohle je něco. No, má cenu vynášet tuhle tu kartu nebo nemá? Přijde na to. A i vynesu a řekneš špatně nebo dobře. Jo, to je špatně. No. Špatně, že jsi ji vynesl
předtím, než jsi spohýloval ty ho dvakrát, protože bys z toho mohl mít další dvě karty, který bys měl v ruce. Takže je dobrý, že je na poli, ale ve špatný okamžik v podstatě. A když ti nemůžu to jet, ty ho zabít. Může? Můžeš a dokonce žádnej z tvojich hity neumírá, což je úplně ideální situace. Ale ty máš 4 karty na ruce, já nemám žádnou. No, tak... no a myslím, že máš 4 karty na poli, že to je v pořádku. Já myslím, že jsi v lepší situaci než já dokonce. Jsi víc preferovaný jako vítěz. No, já bych neřekl, ale... Snaž se. Hleda, že bych pohýloval tohle nějak. A, OK. Třeba tohle. To už není zase tak nejlepší. Dášně je ty ho zdarma? Ne? Já si taky myslím. Ne, já jsem to nechtěl zmáčknout. Do prkený ohrady. Ej, díky. Vypadá to líp a líp pro mě, ty. No a co teď? Mám jít do tebe nebo mám jít do té karty na stole? To mi řekni. No, když půjdeš do mě, tak nadělá už 4 damage víc. Hele, v tenhle okamžik všechny tví 3 miliony zabijí mýho, i když ho pohýlou o 2 životy. Takže ať půjdeš do mě nebo do něj, tak v podstatě já myslím, že ta výměna bude furt stejná. Protože já bych asi udělal tuhle logicky, protože ten heal nedává vůbec žádný smysl. Že ho zabíjíš Shattered Cleric, zabíjí ho Yeti, zabíjí ho Darkskate Healer. Možná, že ještě bych se vrátil k tomu buffu, který shodil. Mohl si ho hodit na Darkskate Healera a v podstatě by měl v 5 v útoku a ten můj by umíral na ránu. Což by byla asi úplně ideální situace. OK. Tak, já můžu udělat tohle. A můžu si pohýlovat vlastního Darkskate Healera a jít do tebe místo do tvýho miniona, protože vím, že teda ten minion má plný život, takže už ho vyhýlovat nedokážeš, takže stejně umírá do ránu proti tomu mýmu, takže já ti radši takhle donutím ho vyměnit místo toho, abych ho vyměňoval já. A nebo ho můžeš zautočit a já na něj vůbec nezautočím. Tak, jak teď budeš útočit? No, ty nemáš kartu na ruce žádnou. Jsme o tom stejně. Všechno, co máme, je v podstatě na poli. Jo, správná volba. Sice toho máš míň teď na poli, ale myslím, že... je to pořád v pořádku. Teď v podstatě už jde jenom o to, kdo si vezme víc karet z balíku a ideálně ten, kdo si lízne karty, který lížou karty, tak myslím, že asi bude vítěz v této hře. Jako je třeba nevíš, kde měš inventor. A zase teď to vynesu a zase řekneš chyba. A chyba to byla, že jsem si pohlíval určitě prísta. No, to je v pořádku celkem. Zkušenější hráč by si totiž všiml, že já už jsem zahrál oba Shadow World Pain, takže už žádný další nemám. Takže Nurshal Cleric nemá nějaký velký ohrožení. OK. Čím dál větší hrozba si buduje na té straně, vypadá to celkem dobře pro tebe. OK, celkem šťastný pro mě. Tak, ještě zahraju tady to, abych si líznul další kartu. A ještě zahraju tady tu kartu, abych si líznul další kartu. A už na tom zase podobně. OK, Grizzly.
No a co teď? Teď můžu jedině do toho auta, že jo? Musím mít. No, můžeš. Mě padne. Nemusíš. Nemusíš útočit vůbec, pokud na to přijde. Že bych ti asi v tady té situaci doporučil, protože a zatím nemáš odpověď na to, co je na poli, že bych si radši nechal ty minony, třeba se budou hodit později. Což ty vlastně taky musíš do mě tím tam ten, teda do tamta, že jo? Jo? Já Takže... přestanout nemůžu, můžu ho teda silencnout, to nemáme v balíku, protože máme tady ten basic. Takže já musím do tamta nejdřív. Uděláme něco kvídlého, uděláme něco kvídlého. Uhýlu si gnomeša, aby neumřel čistou náhodou. Ups, to mě to lízne kartu, já jsem neměl. A dáme ještě, dáme všechno. Víc minionů. We must cleanse the Sunwell. OK, plus jedna na klerika. A dál. No, tak teď nevím, co jsem... OK, lízeš kartu. Je v pořádku celkem. Ohlinová, OK. A tu bych možná zahrál v okamžiku, kdyby tví minioni byli zraněni, potom nošák klerik zase zaznamenal to, že je taky pohýluješ a líznulo by ti to dvě karty. No a co teď, ty vole? No. Hrát nebo nehrát? Jo, můžeš. Co já bych asi dělal, tak je jeden útok na Sengina, jeden útok na Gnomiše. Tví minioni neumírají. A já tam mám v podstatě jednoho, který umírá proti všem třem. Já myslím, že ideální situace. Už jsi zase v ideální situaci. No, zase ještě něco nalízneš. Tak. No, zase ne. asi by dávalo smysl dělat takovouhle výměnu. Protože jinak by ten Chancellor Cleric snět mýho medvěda úplně zadarmo. A nebo by dávalo smysl ti zabít klérika, ale já udělám tohle. Protože radši budu počítat s kartami, který jsou na poli, než s kartami, který můžou přijít. I když to asi po čtvrtý za tuhle hru nevypadá pro mě dobře, ještě pořád si žiju. No to mi chcípne ten i ten, ve. Já bych spíš pohýloval někoho. Ono by ti to lízlo kartu, třeba bys našel nějaký řešení. No, to já nevím, jestli to má cenu vůbec vynášet tu kartu, ale jo, a tě na poli, že jo, jak říkáš, ovládat. Prostě. Ale... mít nad tím kontrolu a... Je, ty vole, zase! Je to mnohem lepší, já myslím, že to zase nebyla taková úplná chyba. Opravdě... Já zase ještě... No, povídej. Ideální situace by byla, kdyby pohýloval toho klerika, on by měl potom 4 životy, zautočil by na toho grizzlyho, zabil by ho, zůstal by na poli. Jsem se právě jenom chtěl podívat, jestli ho zabije, ne, a pustil jsem již přitom. To nejsou těžký počty, 2 plus 2, rovná se mrtvý grizzly. Dobře. Vypadá to, že nám docházejí karty. Dobře. Je poslední karta. Tak ty díle. Možná, že já bych asi nejdřív zautočil, než bych... No i když možná, že tuhle je správná volba. Popravdě. Protože teď, když přijde to, že si pohýluješ nějakého miniona, tak v podstatě se ti to bude snažit líznout kartu. A vzhledem k tomu, že v okamžiku, když se člověk snaží líznout kartu, on dostane fatigue damage. A za každou kartu je to horší a horší.
Aha, takže co, jako healovat nebo No, nehealovat? spíš ne, protože když budeš healovat, tak ti to bude snažit vyzývat karty a je lepší mě pořádně namlátit. Jep, jo. Tak. Já jsem vesně skoro na podobné situaci jako ty, akorát, že mám malinkou o dvě karty víc, ale zase mám o 15 životů míň na druhou stranu. Tady v tom tvým kole bych asi udělal trochu změnu, že bych provedl tady tu změnu. Že by se mě to zbavilo teda toho klerika, abych nemohl si vyznat poslední kartu z balíku. A teď v podstatě během tady toho útoku ta karta neumírá a můžu zahrát tohle. Vyznou ti kartu. Vyznou ti druhou kartu. Čistí ty pole a vzhledem k tomu, že já mám kontrolu nad polem a ty dostáváš 5 5 damage, tak myslím, že v dalším kole umíráš. Jo, ha, dobrý, jo. Máš kartu. Dobrý no, tyjo. No, už to vypadá naděně, ale párkrát, takže už to vypadá líp. Tak já myslím, že to mohlo být všechno pro tady tu epizodu, jenom takový začátky. Jaký poslední slova k tomu? Bez komentáře. Jo, tolik otázek, že člověk neví, na co se má nejdřív zeptat. Chápu. O, okay, tak to je všechno pro tady epizodu. Děkuji, že jste se na ní podívali. Pokud máte nějaký otázky, tak si na ní můžete zeptat v popisku videa a naschledanou. Čau, čau.